Já maso nejím už 20 let a odmala jsem sportoval. Vždycky mi lidi říkali, že bez masa budu slabý a neduživý a že pořádně nevyrostu. Což se teda nakonec projevilo tak, že teďka měřím 2 metry a vážím 120 kg. Pro mě bylo vždycky nejdůležitější to, že jsem se nechtěl podílet na naprosto zbytečným a nesmyslným utrpení zvířat, ke kterému dochází na jatkách a ve velkochovech. Takže v nějakých 14 letech jsem vlastně přestal jíst maso, stal jsem se vegetariánem a později veganem. Snažím se samozřejmě i vyhýbat výrobkům z kůže, kosmetice testované na zvířatech a podobně. V podstatě celý svůj životní styl jsem přizpůsobil tomu, abych minimalizoval svůj podíl na utrpení, ke kterému dochází vůči zvířatům, protože vidíme, jak je to zbytečný a naprosto nesmyslný, protože člověk může krásně fungovat a krásně sportovat a není to naprosto problém se tomu prostě přizpůsobit veganství. Na světě jsou ročně zabity a utýrány miliardy zvířat. Největší část tvoří tzv. Zvířata hospodářská, žijící v chovech intenzivního zemědělství. Tyto chovy jim ze své podstaty neumožňují uspokojování přirozených potřeb, a to ani tak základních, jako je pohyb nebo péče o potomky. A to přesto, že všechny potřeby jsou prožívány stejně silně jako u jiných druhů zvířat nebo u člověka. V chovech intenzivního zemědělství však nejsou chována jen zvířata pro maso, ale i pro další produkty, jako jsou vejce, mléko, kůže nebo kožešiny. Také životní podmínky těchto zvířat jsou podobně drastické. Například v případě mléka je málo známým faktem, že se netvoří v těle krávy samovolně, ale stejně jako u člověka hormonálním mechanismem následujícím po porodu mláděte. To musí být následně odstraněno a zabito, aby bylo možné krávu nějakou dobu dojít. Já sám na sobě vidím, jak je celé tohle utrpení zvířat zbytečný. Veganství dává člověkovi všechno potřebné nejen k běžnému životu, ale i k extrémním sportovním výkonům. Lidi hodně zavírají před tím utrpení zvířat oči a nechtějí vidět, co svými penězmi podporují. Přitom vlastně říkají nebo tvrdí skoro každý, jak má zvířata rád. Kdyby se třeba stalo to, že by někdo tak drasticky zabil jejich psa, jak se to naprosto běžně děje na jatkách nebo ve velkochovech, tak by nad tím asi nemávli rukou a nedali by si ze svého miláčka třeba steak. Přitom je to vlastně úplně stejná situace, protože skot nebo prasata nebo kuřata cítí bolest a emoce úplně stejně jak psi. V dnešní době existují ke všem živočišným produktům plnohodnotné rostlinné či syntetické alternativy. K veganskému životnímu stylu patří nejen bohatý výběr kosmetiky netestované na zvířatech, ale i výborných jídel. Vegani si tak mohou pochutnávat na rostlinných salámech, párcích, sýrech, hamburgerech nebo stejcích. Prospěšnost veganské stravy byla navíc prokázána mnoha studiemi a dokazuje ji i velká řada sportovců, pohybujících se na profesionální úrovni, včetně těch, kteří se zabývají těmi nejnáročnějšími a nejtvrdšími sporty. Thai box je jeden vůbec nejnáročnějších bojových sportů a pro tělo představuje extrémní zátěž. Mě často úplně fascinuje, jak rychle se mi hojí různých zranění a sám si takhle vidím, jak veganství mému tělu svědčí. Třeba holení dostávají při Thai boxu strašně zabrat nebo žebra, všechno je tam plnokontaktní, bez chráničů, takže jako tělo tam dostává opravdu velký záhul a bez správné výživy by se to nedalo zvládnout.
box není na rozdíl od zabíjení zvířat postavený na tom, že je silnější nebo respektive dokonce jenom technologicky lépe vybavený, zneužívá svou moc nad slabšíma a zabíjí je. A je to vlastně souboj dvou stejně silných bojovníků, kteří chtějí vlastně jenom zjistit, kdo z nich je na tom v tu chvilku líp, kdo je lépe připravený, kdo je lépe nachystaný na ten jejich boj. A je plný úcty, pokory k soupeři, respektu. Za svou profesionální kariéru vybojoval Honza bezmála 50 profesionálních zápasů a v 90% z nich zvítězil. Všechny potřebné látky k jeho sportovním výkonům mu poskytuje rostlinná strava. Veganství je pro lidský organismus i v extrémní zátěži plnohodnotnou alternativou. V soucitu s živými tvory, kteří cítí bolest stejně jako my, se dá najít síla.